Autokrosových 16 stovkách se proti sobě v jízdě o bronz postavili Jiří Šikola a Vladislav Štětina, tedy dva jezdci, kteří ještě letos sváděli bitvy mezi juniory. Pro Jiřího Šikolu to bylo vůbec premiérové vystoupení za volantem tohoto speciálu divize 3A, se kterým ještě donedávna závodil Vít Nosálek. Дальше нас двое, только огни аэродрома.